A ve dvou kolkách jsem já. Já jsem furt čtvrtý, rozumíš? Jeden odpadne, šance jsem... Právě, že on má namakanou jenom jednu dráhu. Je 7 osmiček a 8 autobusů. 8 autobusů, to je dneska rekord. Autobusové na zdraví. Jo. Takže... Jak můžeš říct, o nic Takže nejde. startujete v tomto pořadí. Petr Rodina, Filip Madecký, Radim Hruška, Aleš Horsteiner, Matěj Matlák a Filip Rajdus. 10 seconds drivers. Jedna, 8, 3, 6, 2, 4, 7, 5. Tam už bude v podstatě od pátku od 12 bude dráha. Pokud přijede více jak 95 lidí, tak to udělá tak, že se zajde. Právě uplynula 1 minuta jízdy. Průběžné pořadí je následující. 1, 8. Právě uplynula 2 minuta jízdy. Průběžné pořadí je následující. 1, 8, 7, 5, 3, 4, 2, 6. Do aukce nekope. Tady ten? Právě uplynula 3 minuta jízdy. Průběžné pořadí je následující. 1, 8, 7, 5, 3, 2, 4, 6. Právě uplynula polovina jízdy číslo 7. Dvě minut do začátku další jízdy.
Právě uplynula 1 minuta jízdy. Průběžné pořadí je následující. 1, 3, 4, 8, 6, 2. Právě uplynula 3 minuta jízdy. Průběžné pořadí je následující. 1, 3, 8, 4, 6, 7, 2. Právě uplynula polovina jízdy číslo 6. Uběhly 3 minuty a půl a na prvním místě je Tomáš Koudelka, na druhém místě je Pavel Melicher, ztrácí na něho 7. Právě uplynula 5 minuta jízdy. Průběžné pořadí je následující. 1, 3, 8, 4, 6, 7, 2. Seconds, drivers. Jedna. Konec jízdy. Konec jízdy. 7. Konec jízdy. Ještě Melí jede, co tady jezdí do protisměru, ještě jede. Tak, 3. Melí jde. Konec jízdy. Všichni konec, takže to je poslední jízda dnešního dne. Jízdy je následující. 1, A 3, 8, uděláme celkové výsledky. 6, 7, A tak do 5 minut tady u té buňky. Jenom teď dajím z které strany, aby na nás nesvítilo sluníčko. To je jedno, to můžeme udělat zezadu. Já bych to viděl někde ve stínu. Kdybyste to udělali tam u toho plotu tady vzadu.